Do zápasu jsme chtěli vstoupit dominantně, což si myslím, že se povedlo. Skóre mluví za vše, takže plán se splnil a pokračujeme dál. Proti nazvačům pálilo se dobře, všechno sedlo tak, jak mělo. Mně osobně se dařilo, celému týmu taky. Myslím si, že jsme měli slušné rány, takže za mě dobrý. Tak trefil se do zadního lokte, místo si vybral velice dobře, ale doufám, že mě to dále neovlivní, uvidíme. Tak proti Izraeli už většina z nás někdy hrála, takže už ten tým známe a očekáváme to, co vždy, vstoupit dominantně a ukázat jasnou dominanci na turnaji.